Krásné páté narozeniny Pokémon GO, zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Prája a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prájou. Legendy mé, event pátý narozenin právě začal v Pokémon GO. Včera večer nám ho oznámili a dneska v 10 ráno právě začal. Teďka je 10.01, takže pojďme se podívat na všechno, co nás čeká během oslav pátých narozenin Pokémon GO. No a máme tam docela podstatné věci, které snad teďka hnedka uvidíme v apce. A to třeba, že máme změněné nebe. Tak na to se hodně těším. První zapnutí, změní se nám teda něco? No to jsem teda fejt zvědavej. Dámy a pánové, frkačku nemám, tak dneska aspoň takhle jako čepičku. Ale ukažte mi to nové nebe. Už 3 minuty tady má být event pátých narozenin. Tak let's go. Je tady něco nového? Nevím, nebe mně teda přijde, že úplně, ale úplně to samý. Ale už tady máme ty fireworks. Už tady máme rachejtle, které nám teda tady budou teďka až do konce eventu lítat. No a spolu s těma rachejtlama teda mělo přijít nové nebe, možná je teda nějaké nové. Ono se hlavně má měnit podle počasí a podle třeba večer by mělo být jinačí a tak dále a tak dále. Tak fajn, teďka tady všude nearby máme Pikachu s balónkama, to je speciální Pikachu, ten tam bude mít ještě jako 5 jako balónek, takže Flying Pikachu. Lurka mají trvat hodinu, tak tady jedno hodíme a mají přitahovat startery. Ó, dívej, Pikachu se tu hnedka spavnul, tak to jo a tu 5 tam fakt má, let's go, sice takový velikán, 89. Ale Flying Pikachu hnedka na začátek tady toho eventu, tak to si dám. Tak 1, 2, 3, let's go! Výborně, gáča. A já už se nám tam zapsal challenge jeden, tak pojďme se mrknout na ten challenge. Ohohoho, je to tady boys, je to tu. Takže 5. narozeniny, speciální kolekce a musíš teda chytit úplně všechny startery, jak tak koukám. Jo, je to tak, všechny startery a Flying Pikachu a dostaneš 80 pokébalů, 3 rare candy, to jak tam psali, že dostaneš rare candy, tak jsem doufal, že jich teda bude víc než 3 a nějaký speciální Pokémon a to je Flying Pikachu. A na lurko, že teda mají chodit starteři, nevypadá to tak. No ale pojďme se teďka podívat, co teda Niantic nám o tady tomhletom eventu napsal a co nás teda čeká. Takže, začíná to teda dnes, 6. července až do 15. No. Shiny Darumaka bude teďka v Pokémon GO a speciální Flying Pikachu, kterého už jsme si chytli a ukázali. Tak, starteři ve Wildu přitahování na lurka zároveň dostaneš ve speciálních úkolech, co dostaneš každý jeden den. Mají tam být nějaké speciální field researche, které jako máš dostávat prostě jenom tak každý den. No a ve Wildu prostě a přitahování na lurka, takže teďka všude mají být starteři. Jo, je to tam, že ne úplně všichni mají být ve Wildu, ale úplně všichni mají být přitahováni na lurka, většina z nich až na XY startery můžou být shiny, a tak dále, a tak dále. Collection challenge, na to už jsme se podívali, Flying Pikachu, spoustu míčků a rare candies, tak to jsem ještě včera psal, že jsem nevěděl, že budou tedy jenom 3 rare candies. Tak ve hře budeme mít ohňostroje, ale nejen to, nové reálné nebe a nové klasifikace Pokédexu. Takže na to se samozřejmě mrkneme ještě na ty klasifikace Pokédexu. No a Meltan může být shiny. Dámy a pánové, teďka když otevřeš Meltan box, tak Meltan může být samozřejmě shiny. Všichni víme, že Meltan může být shiny jenom občas, takže právě teďka může být. Pokud nevíte, jak získat Meltan box, dám tady infokartu nahoru, kde bude teda odkaz na video a s tím, jak jsem vysvětloval, jak získat Meltan box. Jumpstart Research pro ty, co ho minulý rok nestihli. To je super research, který ti dá spoustu dustu, spoustu zkušeností, aby ses dostal na level 40. A je to o dratinkách a dostáváš tam hrozně moc candy na dratinky a tak dále. Už minulý rok jsme ho dělali tady na kanále. Speciální nálepky k 5. narozeninám. Pytel na věci můžeme rozšířit z 3000 až na 3500. Takže někdo, kdo prostě bojujete s místem na věci, tak do toho. A jiné věci v bednách. Tak pojďme se na to teda podívat. Starteři teda nikde, tak to děkuju. Máme tady krom toho 5th Anniversary Collection i nějaký teda ten questík. Možná to bylo tím, že na něho nemám místo. Nevypadá to divné. A žádný special quest tady nemám. Výborně. Takže protože jsem ho splnil, vy pokud jste ho nesplnili, tak tady budete mít nový research. Jumpstart Research. Tak, co teda ty bedny? Má tam být něco nového, tak vybereme si jednu denní bednu. No a teďka ve special boxu. Ok, jeden battle pass, 2 inkubátory, 50 míčku.
20 premium battle passů za 1400. Pětkrát incense, 4x star piece. A tady 50 ultrabalů, 16 inkubátorů, 4 star piece. A inkubátory dva normální. Tak já teda ani nevím, jak to bylo předtím, takže nevím, jak moc velká změna tam je. No a klasifikace v Pokerexu. Let's go. Takže tady mají být novinky. Předtím tam bylo jenom normal a mega. A furt je tady jenom normal a mega. Tak nevím, co se děje. Pokémon Go, co blbneš? Má tam být teda ještě jako lucky, že si tady klikneš, ukáže ti to všechny tvoje lucky Pokémony, shiny, 4 hvězdičkové a tak dále a tak dále. Nevím, proč nám to teďka chybí, slibovali nám to. To se tady moc věcí teda neukázalo. OK, pojďme se mrknout ještě na ten oficiální post. Jakých šílených 5 let to bylo? Pamatujete si, jak v roce 2016 bylo Pokémon Go jenom o objevování nových věcí a chytání Pokémonů? No, tady tohle to je stále, ale teďka Pokémon Go už je mnohem, mnohem více. Tady nám teda jako píšou, co teda přidali za ty roky. No, jsem třeba tady to čuměl na to, jak jsem to projížděl, že 2016 byl Buddy Pokémoni. A jo, byli tam Buddy Pokémoni, takové to, že si ho jenom hodil na Buddyho, nic to neumělo, ale nosil ti candy. 2017 přišly Raidy a Are Plus. 2018 Field Researche, takže ty questíky, kámoši, Adventure Sync, Trainer Battles, ty to jako těžko uvěřit, že ta hra byla tak zábavná 2016, když tam nic nebylo. 2019 Go Snapshot, Raketáci, Buddy Adventure, 2020 Go Battle League, takže PvPčko, Today's View, Remote Raty, Rocket Balony, no masakr, prostě mega evoluce, Go Beyond Level 40, no a 2021. Tady máme teda Collection Challenges, referaly, to nevím, jestli používáte, ale můžete dvat nějakého kámoše do Pokémon Go a od vás za to budete dostávat odměny, to samozřejmě už je tady nějakou delší dobu. No, teď tady je, že to reálné nebe a Expanded Pokédex Classification, no to tady má být, nějak není, možná bude později. Takže Darumaka Shiny, to jsme si říkali, Flying Pikachu, tak v jedničkových raidech Darumaka Chespin Fennekin Froakie Flying Pikachu. Výborně, všichni ti starteři se budou objevovat kolem Pokéstopu s aktivním lurkem. After you complete a field research, potom co splníš field research. Může já žádný field research teda ještě nemám, proto se mi tam nespavnuju, ale nevím, jak je teda vyvolat, no. Samozřejmě, že ty starteři se budou objevovat i ve wildu. Dostaneš denní bonusový field research task. Ten jsme nedostali. Collection challenge, výborně. Teďka ty rachytla a tak dále. Ty tady píšou, že tady má být to nové nebe a Pokédex klasifikace. Samozřejmě Shiny Meltan, jak jsme si říkali, Jumpstart Research. Samozřejmě ty nálepky. A teďka už teda můžeš expandovat ten batok až na 3500. Teďka tady píšou, že ty Special Ultra Box a Adventure Box jsou teda jinačí, takže na to jsme se podívali a všechny lurka budou trvat hodinu. Píšou tady ještě, že na oslavy, na sociální média můžete používat speciální hashtag Pokémon Go 5 year anniversary. No ale to je divné, že teďka nemám ten žádný special research. Vím, jestli je to tím, že jsem měl plné researche, ale je to divné. Tak teda děkuju. Máme tady ten collection challenge a ve wildu se nám krom Bupra nespavnuje vůbec nic a na to lurko taky nic nechodí? To je úplně... Hey, what's happening? Legendime, teďka jenom doufám, že vám se teda ten speciální field research objevil, že jste ho mohli splnit a že vám teďka začali chodit ti starteři. Protože u mě nic, na lurko nic nechodí, jenom tak maximálně vupři. Pokémon Go teda slaví 5. narozeniny, event už máme tady. No a v podstatě, když ten event skončí, tak potom nám hnedka začíná GoFest. Teďka Pokémon Go teda bude docela nabité, hlavně teda mají být ti starteři úplně všude. No a nezapomeňte si splnit tady tenhle ten speciální Pokémoní Collection Challenge, protože ty jsou vždycky sranda si tam odškrtávat, jako co všechno mám a co mi ještě chybí, to mě hrozně, hrozně baví. No a já teďka právě stříhám Tepic epizodu, prostě Pepičí Community Day, jinak samozřejmě teďka okamžitě oznámené prostě narozeniny a hnedka jsou tu, takže tahle ta epizoda měla přednost, takže jako další epizodu očekávejte teda Pepic Community Day. No ale Gindime, vzhledem tomu, že se mi tam nic pořádného nespavnuje, tak to bude pro dnešek vše. Samozřejmě se mě nezapomeňte pochlubit, co jste během tady tohohle eventu šíleného chytli. A jako vždycky, mějte se krásně, pište básně, no a teďka už zbývá jenom jediné. Placku, placku, high five a čau zatím.